Bylinky rostou všude, ale příběhy začínají u nás. Každá naše směs nese vůni přírody a příběhy zdaleka. Hledáme poklady tam, kde jsou doma. Jsem tajný bylinkový agent, který pro vás hledá ty nejlepší bylinky z celého světa. Bez chemie, bez kompromisu. Prostě takové, které vydrží dlouho čerstvé a voňavé. Jako neúnavná míchačka zvládnu ručně namíchat přes 140 originálních receptur. Konstantní teplota a vlhkost jsou nezbytné pro zachování správných vlastností každé bylinky. Obalový specialista, to jsem já. Ke kvalitnímu čaji patří kvalitní obal. Ty u nás musí být znovu používatelné, recyklovatelné nebo kompostovatelné. Ale zároveň si potrpím i na to, aby každý obal vypadal hezky. Aby se mohl stát třeba krásným dárkem pro vaše blízké. Jsem mistryně objednávek. Starám se hlavně o to, aby k vám naše bylinky dorazily bezpečně a včas. Navíc miluju, když balíček udělá radost už na první pohled. Přírodní pohoda pro každý den. Užijte si bylinkový doušek srdcem i duší.